máš na kontě 10 gólů, napadlo by tě to třeba na konci října, na začátku listopadu? Tak jako nenapadlo, no. Ale tak věřil jsem si, že jsem dával góly na podzim, tak jsem doufal, že to bude pokračovat tady v tom. Dneska jste měli nový start do zápasu, byť vlastně tu první šanci si neproměnil, ale druhé si zvyšoval na 2-0. Zvedne to tak sebevědomí útočníka, takhle rychlý gól? Jo, tak mě to určitě zvedlo sebevědomí a škoda, jsem dal tu první šanci, to mě hodně naštvalo. Jsem tam uklouzl, no. A tak ještě vlastně tyčka, který gól mám vytáhl na tyč. No, tak to nebudu ani říkat. Prostě jsem měl to štěstí pak už. Ten druhý gól vyloženě dokletnutí do prázdné, takže... Jo, tak byl jsem tam, kde jsem měl být a gól jako gól, podle mě. Jak se ti hrálo i po konci, že už to samozřejmě předumáte plné zuby? Tak už to bylo hodně, jako, ale musíme dobře regenerovat a myslím, že to bude dobrý na další zápas. Jaký tip máš na regeneraci? Pomáhá ti co? Spát, jíst? Tak spíš ten spánek a ta sauna a tohle, no, a studená voda a takové věci, no. Komora, taky jo, to taky, no, taky to není špatný, no. Je vlastně čas přemýšlet nějak víc o těch zápasech, kde to tak rychle sledu, teď víte, že jdete do Hradce, ale prostě nějak chystat se na ně úplně speciálně asi ne, ani nemůžete stihnout. Tak jako máme informace nějaké od trenéru a musíme se vždycky soustředit na ten další zápas, no. Tak teď se to v té tabulce zase trošku roztrhalo, nechtěl jsem to ještě počítat, ale vypadá to, že pořád Pardubice pořád honíme, takže to je asi ten prioritní cíl. Jo, tak určitě chceme jako postupit z prvního místa a čekáme jenom, jak, když oni prohrajou nebo remizou, aby jsme je prostě dohnali. No. Sleduješ to ty osobně? Nebo... Jo, určitě tohle sleduju a každý den se dívám na každý zápas. Je to zvláštní, jako, že každý zápas může prohrát a i vyhrát každý.